studentům, nebo prostě čím se chtějí zabývat. No, prostě to máš dobrý závěr. And I want to introduce a couple of particular students to you. A chtěl bych vám více představit právě dva studenty z téhle skupiny. First, I'd like to introduce to you Kevin Clark. Kevin is a student in international missions. Takže první je Kevin Clark a on studuje mezinárodní mise. Jako teologie a misie a tak. And Kevin is going to share with you just something that God has laid on his heart for this morning. A jenom bych vám chtěl něco říct, co Bůh nějak položil na srdce dnesní ráno a čím žije a tak. All right. Again, like you said, I'm a student at Moody Bible Institute. Takže jak Tim řekl, já jsem studentem na Moody. Entering my second year there. A bude to takovým mým druhým rokem, co tam budu. Something that is also very important about me is that I'm from Pittsburgh. Něco velice důležité, co musíte o mě znát, je, že jsem z Pittsburghu. Yes. Once the home of Jaromír Jágr. Jednou to byl domov Jaromíra Jágra. Maybe when he's done playing in Russia, he'll come back home. Možná až skončí v Rusku, tak se vrátí domů. I think the one thing that I wanted to share is kind of how I ended up in the Czech. Jednou věc, kterou bych vám chtěl říct, je, jak vlastně jsem se ocitnul v Čechách. And I can owe it to my mother. A musím říct, že to za to vděčím mé matce. When I was very young, my mom used to teach us memory verses. Když jsme byli ještě hodně malí, tak máma nás učila takové ty veršíky. And this has resulted in me, when I get to some of these memory verses, I'll actually sing them. A to vlastně bylo tak, že když jsme se to učili, ty verše na dokument, tak jsem si často jako předspívával. Because that's how she would teach us to remember. She would sing them to us. Protože taká se by naučila, jak si to máme zapamatovat, takže nám je zpívala, abychom si to lépe zapamatovali. And as I see, I have forgotten my Bible back at my seat. A já jsem si tam zapomněl Bibli. I do not worry because I can sing. Ale to mě netrápí, protože já to můžu zaspívat ten verš. It is Proverbs 3, 5, and 6. Je to přísloví 5 a 5, 6. Proverbs 3. Aha, 3, 5, 6. Yes. And the song goes a little like this. A ta píseň je nějak taková. Feel free to translate this. Já zpívat nebudu. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge him and he will direct your path. Důvěřuji Hospodinu celým srdcem, na svoji rozumnost nespoléhej. Poznávej ho na všech svých cestách, on sám napřímí tvé stezky. Yes. So that verse has played a very important part in my life. Takže ten verš hrál v mém životě velice důležitou roli. Because 7 years ago, protože před 7 lety, I was not leaning on God's understanding. I was leaning on my own understanding. Tak jsem se nespoléhal právě na to boží vedení, ale ne mé vlastní. I thought I had life all worked out. Myslel jsem si, že už prostě vím, o čem je život a prostě to chci dělat a tak. I was a good kid. Byl jsem takový dobrý kluk. Got good grades. Měl jsem dobré známky ve škole. Got into the University of Pittsburgh. Dostal jsem se do Pittsburghské univerzity. I was going to study something, make a ton of money and be good. A já jsem prostě něco jako, že měl vystudovat, pak budu vydělat hodně peněz a prostě budu v pohodě. And so as I was getting ready for university, a tak jak jsem se připravoval právě na tu univerzitu, my youth pastor came up to me. Taky mě přišel vedoucí mládeže. And he invited me to go on to a missions trip. A on mě pozval, že můžu jít na takový misijní výjezd. Now I had always wanted to do missions. A já jsem vždycky něco takového chtěl zkusit. But that's something you do during the summer. Ale to vždycky je v létě. You know, I could work during the school year, make a lot of money. Protože i během školního roku můžu mít nějakou brigádu a zase vydělávat tak. And then use like my 2-week vacation and go travel somewhere and help people. A potom, až budu mít dovolenou, tak ty 2 týdny můžu prostě někam jet a pomáhat lidem. If it happened to be like in Mexico or Puerto Rico where it's nice and help people, you know, so be it. A pokud to bude někde v Mexiku nebo Puerto Riku, tam, kde je prostě pěkně a hezky, tak klidně jako jsem ochotný. More like vacation missions. Nic taková jakoby dovolená trošku. Well, he invited me on this trip and it was my summer after graduating high school. Ale ten pastor, nebo ten vedoucí mládeže mě pozval na misi a bylo to poté, co jsem
udělat jakoby maturitu a před tu univerzitou. And he said, we wanted to try something new this summer. A on mi řekl, no my bychom chtěli tohle leto zkusit něco nového. All the mission trips I had done before, we were either building a church or we were working with little children. Pokaždé v minulosti, když jsme takhle někam jeli, tak jsme buď to něco stavěli, nějaký sborový dům, anebo jsme pracovali s malými dětmi. So he said, this time we are going to the Czech Republic. Ale tenhle ten rok my chceme jít do České republiky. Little did I know how much my life would change. A já jsem ani netušil od toho momentu, jak se můj život změní. I can honestly tell you that a big draw was that it was in Europe. Ale rozhodně pro mě bylo velkým lákadlem, že to bylo v Evropě. I just graduated and it's like, wow, graduation present, go to Europe. A právě jsem odmaturoval, tak jsem si říkal takový jakoby dárek maturitě, tak jako si zajedu do Evropy. And also, I remember Jaromír Jágr was from the Czech Republic. Taky jsem si pamatoval, že Jaromír Jágr je z Česka, takže Maybe I get to play some hockey with some Czech možná si s ním Republicans. zahraju hokej s nějakýma Čechama nebo tak. So honestly, that is why I went on that trip. Takže upřímně to je důvod, proč jsem se rozhodl jet. So we came, we did an English camp, Takže jsme přijeli, udělali jsme English camp. and within 10 seconds of English camp starting, A během 10 vteřin, co ten English camp začal, I met Kuba from Pilsen, tak jsem potkal Kubu z Plzně and it changed my life. a změnil to můj život. Because these trips, mission trips were all about building relationships. Protože tenhle ten výjezd byl o tom, že máte budovat vztahy. I wasn't going to be able to teach, these Czech teenagers about my favorite Bible story. Nebylo to o tom, že tady tyhle Čechy budu učit o tom, jaký je můj nejoblíbenější biblický příběh. And then end the story with Jesus loves you. A potom na konci toho příběhu říct, no a Ježíš tě miluje. And then they just become Christians. A oni se prostě obrátí a budou křesťané. But it was more through relationships. A bylo to prostě skrze vztahy. Getting to know students. Že jste skutečně studentům se poznat. Allowing them to see how Jesus had affected my life. A museli jste jim umožnit, aby viděli, jak ten Ježíšův život ovlivnil můj život. Every summer, God had managed to find a way for me to come back to Czech. Každé leto jsem se vždycky Bůh nějak zajistil, že jsem se mohl vrátit znovu a znovu do České republiky. And it was always some crazy circumstance. A vždycky to bylo skrze nějaký šílený okolnosti, že se mi to podařilo. To the point of the last, I've been here 6 times in the last 7 years. Takže v posledních 7 letech jsem tady byl už 6krát. This being my 7th time. Tak to je po 7, co tady jsem. So I did 3 years at university Takže and 3 knew I roky needed to univerzita. change, A věděl jsem, že prostě něco se musí změnit. which was easy for me to make. The change was easy for me to the decision to A change. tohle rozhodnutí bylo pro mě docela jednoduché, protože už jsem věděl, že prostě musím něco jiného dělat. I found Moody. Našel jsem Moody It's like that's where I want to go. That's what I want to learn about. a říkal jsem si, tohle je místo, kam chci jít a kde se chci učit. But I had to convince my mother, A musel jsem o tom i přesvědčit moji mamku, which is not so easy. což nebylo tak jednoduché. But when I told her why I wanted to change, why I felt I had made a big mistake, she came to support me. Ale když jsem vysvětlil, proč jsem udělal tu změnu, nebo proč je to pro mě tak důležitý a jaký mám důvody pro to, tak mě potom podpořila v tom. Once I got past my mom, my dad was easy. A jakmile jsem se dostal přes mamku, tak taťka byl v pohodě. Pretty sure he said as long as mom says it's okay. Tak on řekl, no jestli s tím máma souhlasí, tak dobré. So I enrolled in Moody a year and a half ago. Takže před rokem a půl jsem šel na Moody. And the whole goal is to learn to do missions. A ten celý jakoby, cíl tohoto studia je naučit se, jak fungovat v misi, nebo jak dělat misie. With the goal of working in the Czech full time. A mým cílem všeobecně je pracovat v Čechách na plný úvazek, nebo být v Čechách. And I can relate that all the way back to that verse I sang before. A tohle všechno se znovu vrací k tomu verši, který jsem vám před chvílí zpíval. That my mom taught me when I was 5. Který mě moje mamka naučila, když mi bylo 5. That as long as I do not lean on my own understandings, A takže do té doby, co se nespolíhám na své vlastní porozumění nebo na své vlastní myšlení. that if I trust God to direct my path, A jestli důvěřuji Bohu, že On povede mé stezky, no matter how crazy it gets, tak je jedno, i když to bude úplně šílený, everything will be all right. tak všechno bude dobré. Thank you. Díky.